Jsou tomu již stovky let, co jsem naposledy viděl sluneční svit. Jsem zajatcem nekonečné prázdnoty, která mne obklopuje. Smím jen čekat a čekat, než přijde spasitel a... Světlo, jako by mne hladilo po... Ahoj, já jsem... Ahoj. Počkej, jo, já nejsem... Ahoj, můžeš přese... Ahoj, halo, přestaň se mnou házet. Ty mluvíš, kuličko? Jo, mluvím. A nejsem žádná kulička. Jmenuji se Hopík. Teď mě poslouchej. Jsi vyvolený. Musíš obnovit moc, kterou hopíci kdysi ztratili. Ne, počkej. Věř mi. Hopíci dříve ovládali celý svět. Byli jsme středem všeho dění. Stáli jsme v pozadí největších okamžiků lidstva. Dinosauři nám nosili snídaní do postele. Počkej, ne. Ale no tak. Tohle mu nedaruju. Ty.